Mužský sbor zde funguje od roku 2001 a letošní setkání sborů bylo 10. v pořadí. Již tradičně se nacházíme na Dunajovské návsi a dnes je tady 10. zpívání mužských pěveckých sborů a současně bylo pokřtěno samostatné CD mužského pěveckého sboru Dolní Dunajovice. To 98 vzorků Slivovice je dobré, kvalitní. Takže já bych to chtěl okřtit taky, ale popřát hlavně těmto mládencům, kteří tady jsou před náma a kteří zaspívali tu Sobotěnku, aby jim to zpívalo nadále. Mamino, otevři to. Otevři, oči už budu. Slivovicu to ještě doma žádný nekřtil, takže opatrně, opatrně, chlapi lehníte, píte. Kdybyste měl popsat ty pozitiva, a jaká přináší mít v obci mužský pěvecký sbor? No, mužský pěvecký sbor, ale samozřejmě i ženský pěvecký sbor. Ty pozitiva jsou ta, že když se v Dunajovicích něco koná, tak samozřejmě máme, kdo by tam vystoupil, aby jsme se tady mohli společně ze vlastních zdrojů pobavit. Krásu lidové písně v podání mužských souborů si vychutnali v Dolních Dunajovicích. Zdejší mužáci pravidelně každé léto zvou své kolegy z regionu, aby si společně zaspívali. Letošní program zpestřila novinka domácího souboru. Tady kromě nás dalších 8 sborů a vlastně z celého regionu Moravského Slovácka, dá se říct, to znamená z Moravského Hanácka, jsou tady z Kobylí, je tady z Kyjovska, mužský sbor Kyjov, který letos přišel v obrovském obsazení. Mám dojem, že je jich 28 nebo kolik je chlapů, nevím, jak se tam poskládají. No, a pak jsou tady z Horňácka, je tady Lípov, Kunovice, Ratíškovice, Moravská Nová Ves pod Luží, já nevím, koho jsem zapomněl, Skorytné, to je ještě, to už jsou tam vlastně Kopanice. Dnes tu proběhla i velmi významná událost, pokřili jste tu CDčko, a jaké písně tam najdeme? Jsou to všechno starší písničky tady z té naší oblasti, z oblasti Podluží, a to CDčko má název V Dunajovské dolině. Je na tom krásná fotografie Dolních Dunajovic s pohledem na Dunajovské kopce a Dunajovské vinohrady. Tento sbor funguje asi takových 16 let. Nemůže to z chlapů dostat opravdu ten začátek, ale myslím si, že je to 16 let. Chlapi zpívají Hanácko-Slovácko, ale jak jsem mohla slyšet, tady před chvilkou jsme zpívali i z Lanžota, zpívám některou i horňáckou, některou zpíváme i strážnickou, třeba z té oblasti z Dolňácka a tak dále, ale jsme věrní tady té naší parketě, tam, kde vlastně pocházíme, Kobylí, Vrbice, Pavlovice, Čejkovice a tak to okolí. Ten fenomén, který tady momentálně na Slovácku je, že v každé dědině je mužský sbor, to je podle mě velice dobře, protože chlapi se stmelují, krásně se zespívají, prožijí spolu nejednu srandu a je to moc pěkné se scházet. Scházíme se pravidelně, každý čtvrtek. Ten mužský sbor, to není jenom o zpívání, je to o tom aj kamarádství. A nehledě na věk, opravdu, tam se nikdo neptá, kolik je komu roku, prostě zaspíváme si. My jsme se tu dozvěděli, že už působíte 35 let v téměř totožné sestavě. Máte nějaký tajný recept na to, že vám to tak spolu dlouho funguje?
Tak ono na recepce nic nedá říct, ale prostě, že máme jakési to srdce a každého to jak takzvaně baví. No ty chlapi, kteří jsou tady, tak už mají třeba pomalý přes 70 roků, někteří zase třeba mají kolem 30, takže máme taky namíšaný sbor, ale ty chlapi, kteří v ten vyrůstli takzvaně, tak jich to baví a prostě dojdou si rádi zaspívají, protože zpívali jsme prakticky od dětska, jako bych řekl, že jak jsme začali růst trošku a uměli jsme se hýbat nebo něco takového dělat, tak už jsme začali zpívat, ale říká, jak nás to baví, tak pokračujeme v tém jako dálej. No. Tak. Jaké písně jste si připravili pro dnešní vystoupení? Tak máme tady většinu z toho Podluží, tak většinu tam máme tam vedle Fanoš Mikulecký, takže tam to podlužácké, nebo máme od Jožulky Úra nějaké ty pěkné písničky, které on složil, ale máme něco tady aj, je tady aj Jara Novák, také nám něco složil nějaké písničky přímo jako pro Moravsku, takže s náma spolupracoval, takže těch písniček máme nehřešně, jakože máme dost, teda bych řekl. Udělali jsme ten zpěvník jako a tam jsme udělali, že 101 písniček, takže 35 roku, jakože není to nic kulaté, takže je 101, takže budeme pokračovat, tak za těch 35 roků, jestli zase sejdeme, takže třeba zase nějaký zpěvník ještě vytvoříme. No. Nacházíme se v Dolních Dunajovicích, jak se vám tu líbí? To je to jako dědina také, už by řekli okrajová toho Podluží, že už je to teda kraj Podluží, ale známe chlapů, kteří tady jsou, pan Brabanec, který nás tako pozval, takže chodí k nám a včera máme teda na Jakuba, 25. v července je Jakuba Moravské, tak je, jsou u nás hory, takže jsou pozvaní oni k nám zas, takže si to na oplátku nějak recipročně prostě pošťáváme, že oni dojdou k nám, my dojdeme k ním zpívat, takže ty kamaráčo bych řekl, že je to, jo.